Možná na tom kluci z Prahy nejsou tak dobře, jak jste si možná mysleli. A tady ten server nám to trochu odhalil. Tohle je pěkný, kvalitní, barevný, moderní, fresh. A tady se je takový... Je Starobrno dobré pivo? Kluci z Prahy, Honza a Janek, to je přece učebnicový příklad kontentu, který musí milovat úplně každý. Miluju ho já, miluješ ho i ty, to jsem se dozvěděl ze svých vlastních YouTubeových statistik, by the way, mimochodem. Dělej Česku dobrou reklamu, chráni nás před podvodníkama, přinášej nám zábavu a nic za to nechtěj. Dneska vám představíme jeden fakt velký bizár. Krásný dobrý večer. Můžete být tím, co bude tvořit svoji budoucnost. No, kdyby tady stála opice, jak je to fuk. Možná jste někdy v noci zapli televizi a viděli jste tam různý věštce a věštkyně, tak tohle je v podstatě to samý. Tenhle pořad se jmenuje Rychlá hra, voláte tam a váš hovor stojí 95 korun za minutu. A s tím rozdílem, že tady vám nikdo neříká, jaká bude vaše budoucnost, ale říká vám, že můžete vyhrát nějaký peníze, když tam zavoláte. Všimněte si začátku tohle videa, jak je to mistrně udělaný. Je to nádherně uvedený. Janek nás uvádí do situace, která pro nás je nějakým způsobem známá. Jo, když prostě koukáte večer v noci na televizi, tak jaký Čech tohle nezná pro boha. Ukáže nám spoustu obrazového materiálu, ukáže nám absolutně bizarní věci a to všechno stihne za prvních 30 sekund. Možná proto je tohle video s 2,6 milionu views nejsledovanější video na kanálu Kluci z Prahy. Tak to je přece úplná utopie. Po nich by se snad skoro dalo říct, že jsou to dokonalí youtubeři, který nemají žádný chyby. Akorát, že vůbec. Dneska ti ukážu nejenom ty nejtajnější triky kluků z Prahy, který si tady odhalíme, ale taky způsob, jakým tě manipulujou, aby se zdíval na další a další videa. Tohle bude opravdu upřímná recenze upřímných průvodců, anebo taky kluk z Prahy reaguje na kluky z Prahy. Přeber si to, jak chceš. Ahoj, já jsem Janek, za kamerou je Honza a my jsme dva kluci z Prahy. Když jsme nahráli naše první videa na YouTube, tak youtubeři ještě nebyli na světě. Já se prostě nekontroluju a plácám a plácám. Svět je na hovno, není to žádnej med. Moc mě to tu nebaví, už prošel jsem pár let. V Praze točíme různý věci, občas štípeme turistům zámečky lásky, občas chytáme podvodníky. Někdy ukážeme, kam si zajít na levný pivo, někdy i drahý pivo. Nejdřív takový malej úvod k těmhle těm kanálům. Počkej, kanálům, však kluci z Prahy to je jeden kanál. A akorát, že vůbec po druhé. Můžete si všimnout, že první video, co nahráli kluci z Prahy, je jenom 2 roky starý, takže dalo by se říct, že jde o nový kanál, přesto už má tady v Česku 468 tisíc odběratelů, skoro 500 000. Kluci, doufám, že za chvíli se tam dostanete, budu vám držet palce. Ale tady historie tohle kanálu vůbec nezačíná. A jeden z důvodů, proč je tenhle kanál pro mě tak zajímavý, proč jsem si ho vybral pro dnešní kritiku kanálu, je to, že se nebudeme bavit o jednom kanálu a budeme se bavit o dvou kanálech. Já tohle video natáčím slova do noci, už se tady stihlo sešeřit, takže pokud ti dává alespoň něco do tvýho života, tak budu hrozně rád, když mi zmáškneš ten palec nahoru. Mně to hrozně pomůže v očích YouTubeového algoritmu a pro tebe je to jenom jedno blbý tlačítko, takže pokud by ti to jako fakt nevadilo, jo, prostě zmáškneš mi tady like nebo třeba napsat i komentář, jako kdybys udělal v oboje, tak to by bylo úplně nejlepší, tak byl bych za to hrozně moc rád a teď už se jdeme vrhnout zpátky do videa, kde ještě byl den nejspíš. A jaký je teda ten druhý kanál? Někteří z vás už možná vědí, ty, co jsou trochu znalejší, a ti, co se dostali ke klukům z Prahy až přes jejich český kanál, tak možná ještě nevědí a dneska bude pro ně překvapením, že tady je nějaký kanál, který se jmenuje Honest Guide. No a Honest Guide má přes 1 milion odběratelů a je to kanál, který je pořád aktivní, není to, že by kluci přeskočili z jednoho kanálu na druhý, ale je to kanál, který je v angličtině. Takže kluci mají dva kanály, jeden v češtině, jeden v angličtině a ty bystřejší z vás už si mohli všimnout, že na ten kanál v současné době vydávají víceméně ty samý videa. Jenom na jednom kanále jsou v jednom jazyce a na druhém jsou ve druhém jazyce. Skvělá strategie. Proč tomu tak je? Vysvětlím i hned. To, čím se původně nejvíc proslavil anglicky mluvící kanál Honest Guide, jsou videa, které chrání lidi a hlavně turisty před podvodníkama. No a to hlavně v Praze. A tohle je hrozně skvělý content a tím, že to děláte pro to zahraniční publikum, tak to najednou nemáte jako tolik omezenou tu cílovku, ale Češi, kteří v té Praze žijou, tak třeba pro ně zase ten kanál nebude zas tolik atraktivní, protože je právě vedený v angličtině. No a tady se vlastně nabízí to, co kluci reálně potom udělali, založit si česky mluvící kanál, na který dělají v podstatě ten samej obsah, ale jenom zacílený na to český publikum. A proč by teda to dělali vůbec v češtině, když v té angličtině přeci mají mnohem větší jako dosah těch lidí na světě, kdo mluví anglicky, mnohem víc než Čechů.
proč třeba i já dělám content v češtině. Myslím si, že ten úplně největší důvod je, že ze svojí produkční kvalitou, která mimochodem je úplně skvělá, je možný v Česku mnohem víc vystoupit z davu a být jako jeden z nejlepších. No a tohleto proroctví se v podstatě naplňuje. Zatímco Honest Guide s 1 milionem odběratelů ve světě je takovej normální, spíš podprůměrnej větší youtuber, ani se možná nedalo říct větší, tak v Česku s polovinou, jenom s 500 000 jde najednou o jednoho z největších youtuberů a opravdu i ten růst, ta rychlost, jako ten kanál roste, a o tom si víc povíme v té rozšířené sekci, rozšířený verzi tohle videa na Patreonu, takže se tam určitě podívejte, pokud vás to zajímá. Všechny nové kritiky kanálu tam mám i v těchto z těch brutálně dlouhých a analytických verzích, ze kterých se toho dozvíte mnohem víc. Vzhledem k tomu, že ten kanál je napozicovaný tady v Česku, tak prostě Janka všichni znají a už si tak nějak vybudoval poměrně silnou značku, což potom samozřejmě znamená i výhodný zajímavý spolupráce, spoustu peněz jakoby mimo ten YouTube a další výhody, jako například i nějaká diverzifikace toho podnikatelského záměru. Kdyby to neuspělo v zahraničí, kdyby najednou Honest Guide začal být nerelevantní, tak jsou tady najednou pořád kluci z Prahy, který se v Česku pořád uživějí jenom s tím českým kanálem. Vsadím se, že jako určitě nemám ty data, ale něco mi říká, že to nebude problém pro ně. No a další věc, co by mě na tomhle fakt jako zajímalo, co je taky jako velká výhoda, a možná to může být i trochu nevýhoda, je, že teda jdete, musíte vymyslet jenom jedno video. To je úplně skvělý, protože vymyslet to video je často ta úplně nejtěžší věc na celém tom videu. Jo? Vymyslíte video, napíšete nějaký scénář, no a pak už jenom pokud jste dostatečně dobrý angličtinář, tak to teda prostě jenom přemluvíte do angličtiny, ani to možná nemusíte přepisovat. Strašně mě zajímal ten workflow reálně, který zatím jako je, jo? Jak to vypadá jako v praxi u kluku. To, že děláte jedno a to samé video dvakrát, není nikdy tak náročný a pracný, jako udělat 2 originální videa, prostě od nuly. Takže je tady hodně zjednodušená ta workflow, prostě jste na tom místě, natočíte ten záběr a pak ten samý záběr jenom natočíte znova v jiném jazyce. No a spoustu záběrů, ve kterých se třeba nemluví, tak si můžou navzájem ty 2 verze toho videa i sdílet klidně, že jo? Můžou být úplně identický. No a když už jsme teda u těch nápadů, tak kluci mají nápady na videa opravdu skvělý. Schválně jsem si tady dal na obou kanálech zařadit videa podle nejsledovanějších, nejpopulárnějších, jo? Třeba kluci z Prahy mají 2,6 milionů views na svém nejpopulárnějším videu, jak fungují podvody na Barrandově. Pak 5 nejhorších podvodů, jak funguje trik na bankomatech, jak funguje podvod se zlatým prstenem. Můžete si možná jako všimnout, že jsou tady prostě samý podvody. Policie v akci versus kluci z Prahy, fake, nehody, bouračky, nebezpečné situace. Jo? Je to tady nějaká negativní emoce, která vás vlastně láká na tenhle kanál, který ale veskrze se snaží být jako extrémně pozitivní. Jenom lidi třeba před těma negativníma věcma chrání. A to je to samé, co funguje třeba i v mainstreamových zprávách. Jo? Vždycky prostě nehody, co se někde nepovedlo, co se někde zřítilo, nějaký katastrofy. Tak to je to, co jako lidi donutí kliknout a opravdu to funguje, ač někdy je to samozřejmě asi trochu nemorální. Podíváme se na druhý kanál a zase nejhorší skem v Praze. Dáváme pryč zámky. Tady na mě zaútočil nějaký falešný prostě mnich. Tady jsme odhalili podvod s nálepkama. No a tady máme třeba i tu šunku skemovací na tom Staromáku, kterou zase se můžeme podívat, jo, šunka za 600 korun, tak je tady taky. Takže v podstatě i ty populární videa, přestože je to dělaný pro úplně jiný publikum, světový versus český, tak ty populární videa víceméně jako sdílej tu tématiku. A můžete si všimnout, nejde tam 5 nejlepších hospod nebo místa, který bychom vám doporučili, ostatní videa, který kluci dělají. Je tam ta negativita. Na prvním místě, prostě úplně jako neomylně na těch prvních příčkách, takže něco to trošku jako říká o té negativitě, že opravdu ty oči dokáže natáhnout. No a aby jsme trochu začali s tou kritikou, že jo, je to kritika kanálu. Jak jsem si tady vypíchl takovýhle video, chudinku malou, jenom 183 tisíc views, jako co já bych za to dal samozřejmě, ale můžete si všimnout, kolem toho videa 420, 270, 599, jako zdaleka nejméně views, tady široko daleko. Proč si myslíte, že u tohohle videa zrovna to tak je? Já si myslím osobně, že mě neoslovil ten titulek, že tam nejsou moc žádný superlativa a že to je prostě moc slabý. Užitečné rady a tipy na cestování. Možná kdyby to nebyly užitečné, možná kdyby byly nejlepší, možná by byly co nevíte, možná kdyby byly nezbytné rady a tipy, jako co musíte vědět a tak dále, aby z toho měl zase člověk trošku pocit, že jako když to nebude vědět, tak to třeba prošvihne. Ale užitečné rady a tipy na cestování je pro mě trochu slabý, přestože ten náhledový obrázek je poměrně dobrý, je tam jako silný výraz v obličeji. Tu ruku s těma penězma chvilku by mi to trvalo možná moc dlouho, než bych to poznal, že mu ten člověk nabízí
cizí peníze, ale Jankův výraz je jako skutečně boží. A zase se tam ale jako opakuje ten text, jo? To je taky trošičku jako blbý. Některý lidi to používají úspěšně, ale obecně si myslím, že bych vám to spíš neradil. Používat ten samý text v náhleďáku a v titulku videa. Jo, a hnedka vedle toho agresivní podvodník. Strašně silný slova v obě dvě. Agresivní podvodník. Nabízel směnu turistům přímo před kamerou. Chytil jsem ho. Mnohem lepší a tady je to takový trochu slabší. Takže krásný kontrast. My se budeme ještě bavit mnohem víc o těch titulcích a hlavně náhledových obrázcích a hlavně možná v té verzi na Patreonu. A teďka se vám to tady jenom tak v rychlosti chtěl ukázat, že to kluci umějí udělat i jako nemoc dobře, ale i extrémně dobře. Takže by to jenom chtělo vylepšit tu jako konzistenci těch dobrých titulků a těch náhleďáků. Jinak já si nemyslím, že tohle je blbej nápad na video. Ten nápad sám o sobě je jako fakt dobrý, jenom to prostě pojmout trochu jako víc, že to ten člověk skutečně potřebuje ty rady. A ne, že jsou jenom užiteční. I když si to video rozklikneme, tak můžete vidět, že ta produkční kvalita je tam opravdu skvělá, záběry jsou hezký, stabilizovaný, jsou pohyblivý, je to takový zároveň trochu jako samo domo, zároveň to furt působí takovým jako homemade dojmem, jakože to fakt natáčel někdo z ruky, ale je to hezky koukatelný, je to hezky nasvícený, je tam hezký edit, je tam skvělý zvuk, to si myslím, že jako je extrémně důležitý a celkově ty videa jsou velmi dobře udělaný. Co bych možná z toho jako grafického hlediska zase trošku zkritizoval, jsou ty titulky, které jsou trochu občas jako all over the place, že jsou hodně nekonzistentní, když u toho intra minimálně už je to takový lepší, že to intro bývá už společný, že ty videa ho mají jako stejný a i ten fond se tam třeba používá podobnej, ale co mi třeba tady moc nesedělo, byl tady ten nápis, co jsme tady viděli na začátku. Jako tohle to je podle mě trošičku nevkus, může to být samozřejmě subjektivní, klidně bych to ještě zjednodušil. No a teďka prozradím a odhalím konečně tři největší, nejúspěšnější a nejsilnější triky kluků z Prahy, který používají, aby tě donutili koukat se na jejich videa a co dělá jejich videa opravdu jako výjimečnýma. První z těchto triků je, že tyhle videa jsou takzvaný evergreen. Skoro všechno, co kluci natočejí, je takzvaný evergreen. Co tohle s ten pojem znamená? Tahle pojem znamená, že to video, který vydají, například jak funguje trik na bankomatech, jak funguje podvod s zlatým prstenem, anebo tyhle zákony v Praze všichni porušují, tak tyhle videa mají společnou jednu věc a to je to, že to nejsou videa, které by byly vázané na určitý časový období. Nereagují na nějakou současnou situaci, nereagují na nějaký trend a tyhle videa budou relevantní za 2 roky, za 5 let, možná i za 10 let tyhle videa budou relevantní. A to je na YouTube jedna z nejlepších věcí, co můžete udělat, pokud se vám to povede, vytvořit takový video, který je pro lidi zajímavý i několik let po jeho vydání, protože vám furt stoupají ty views, furt z toho dostáváte třeba i nějaký peníze, furt z toho dostáváte nový odběratele a je to taková obrovská efektivní investice. Jo. I kdybyste to do toho videa dali třeba 50 nebo 100 hodin, tak ten fakt, že to video bude sbírat a konvertovat nový lidi několik let, je opravdu obrovský. Já sám pár takovýchhle videí mám na svém kanálu a upřímně nevím, co bych dělal bez nich. A zároveň nevím, kde bych byl, kdyby se mi podařilo každý video dělat takhle dobrý, že by sbíralo prostě views několik let. Že to si myslím, že kluci z Prahy dělají extrémně dobře a to je ten důvod, proč třeba právě i vy na ně narážíte, protože třeba narazíte na nějaký totálně starý jejich video, a nebo na ně narazíte přes nějaký jejich nový video, no a potom si říkáte, ty o tohle chci vidět víc a jdete a koukáte se na další videa a další videa a další videa a všechny ty videa se vám líbí úplně stejně jako to nový, který jste viděli. A víte proč? To je ten druhý trik, který kluci z Prahy dělají dobře, který jako mistrně ovládají. A to je ta manipulace pomocí konzistentních prvků ve videu. Vy od toho videa, od každého dalšího videa od kluků z Prahy, něco už očekáváte, protože víte, jak vypadá ten jejich formát. I podvědomě, nemusíte teďka, kdybych se vás zeptal, jak vypadá formát kluků z Prahy, tak možná většina z vás mi to jako neřekne, jako prostě na rovinu, jo? Ale máte to v té hlavě a i to vaše podvědomí to tak nějak očekává. A úplně nejlepší příklad tohodle je anglický, respektive český slovíčko nakonec. Jdeme se podívat na pár příkladů nejdřív. Tyhle zákony v Praze všichni porušují. Tak anglické slovíčko nakonec. Dokonce i tady máme kapitolku, která je nazvaná. Že u kluků z Prahy očekáváte nakonec jedno anglické slovíčko. Tak dneska se naučíme, jak se řekne anglicky zákon. Zákon je law. Zákon law. Nebo jak říká Chuck Norris, law and order. Zákon a pořádek. Krásný, úplně úžasný. A tohle to je ono, dámy a pánové.
u každého videa na konci čekáte anglický slovíčko. A jdeme se schválně podívat na Honest Guide, protože nebudete věřit, co budete mít tam na konci. And in the end, I always teach a Czech word regarding to the episode you just watched. Mm-hmm. It's going to be how to say if you have a criminal record. In Czech, it's zápis v trestním rejstříku. Criminal record is zápis v trestním rejstříku. Takže v těch anglických videích máte na konci český slovíčko. Nepochybně i tam to začalo, že? A pak se to jenom revertnulo. Když nevím, tou historii si nejsem jistý, neukamenujte mě, pokud jste hardcore fanoušci. Proč je vůbec tohle tak důležitý? Taková blbost, Ondro. Proč jako, co je na tom? Já vám prozradím jednu věc jako tvůrce videí na YouTube. Jedna z nejtěžších věcí pro mě je donutit lidi, aby moje videa dokoukali až do konce. Už docela umím to, že jako lidi na moje videa kliknou, třeba udělat zajímavý náhleďák a zajímavý název, jasně. Ale potom, pokud to video není dostatečně zajímavý, tak lidi začnou prostě odcházet. A na konci toho videa už jich zbyde třeba 15, 20, 30%. Jako skoro nikdo, nebo hodně málo lidí, ty videa prostě dokoukává úplně do konce. A jak tohle můžete zlepšit? Jak se můžete zlepšit v očích YouTubeového algoritmu brutálním způsobem? No tak, že dáte nakonec něco, co za prvý je zajímavý a za druhý lidi to očekávají a tak moc si na to zvyknou, jak ti Pavlovovi psi, co prostě slintaj, že už bez toho nemůžou to video ani zkouknout. Vsadím se, kdybych teďka pustil pár lidem, co se koukají pravidelně na Kluky z Prahy nebo Honest Guide, nějaký video a nedal bych tam to anglický slovíčko nakonec, takže by byli zmatený, že by si řekli, počkej, kde to je? Já potřebuju český slovíčko nakonec, jako to není kompletní produkt. No, já jsem to tady nazval manipulací, ale to vůbec neznamená, že si myslím, že to je špatný. Je to prostě jenom skvělý marketing a marketing ze své podstaty prostě manipulativní je. No a ta poslední věc, o které si myslím, že i Kluci z Prahy mají úplně skvělou, je interakce s komunitou, interakce s fanouškama. To, že dávají klipy od svých fanoušků přímo do svých videí, je úplně skvělý, jo? Když prostě nachytají tamhle týpci nějakého ruličkáře a Janek to dá do videa a řekne, hele, díky moc, že jste nám to poslali, tohle je super, samozřejmě prodávají merch, to jako není nic neobvyklého, ale mají ho hezky udělaný, mají ho prostě udělaný s tou svojí tématikou, moc citlivě a promyšleně. Za 1 euro tady dostal 16 korun, 1 euro se nerovná 16 korun, já jsem si to napsal i na triko. To je skvělý. Nešťastný, plačící holky a lidi mlátící do skel, lidi hádající se. Není to, že by jenom jako plásli své ksichty na triko, to já si samozřejmě strašně moc cením, že to takhle mají. A všímám si, že i hodně berou od lidí připomínky, nápady a takovýhle věci. A za to rozhodně palec nahoru. Co mi ale v té interakci trošku hapruje, a tady se opět dostávám ke kritice, je využití komunitní záložky na YouTube, která je extrémně silná. OK, máme tady nějakou reklamu na merch, je tam pár fotek, docela zajímavý příspěvek, 500 lajků, což si myslím, že jako pokud máte 500 000 odběratelů, tak není úplně moc na takovém příspěvku. A tady prostě jenom repostnutý video, spousta repostnutých videí s fotkama a tady zase nějaký merch, video. Zrovna kanál jako je Kluci z Prahy by tuhle tu komunitní záložku mohl využívat neuvěřitelným způsobem a jako mnohem víc a líp využít ten potenciál tohohle nástroje. Běloruský rubl. Tak, to je ono. Co například můžete udělat je, že uděláte takovouhle anketu pro svoje diváky, no a do té ankety můžete klidně narvat obrázky. Takže já tady třeba pro své diváky napíšu, co byste si vybrali od Vexláka. Otazník. Ty lidi vůbec nebudou tušit prostě. Jo, takže si můžete jít zahlasovat klidně tady na můj kanál Čas jsou peníze, kam se ty peníze hodí. Ale co jsem tímhle s tím chtěl říct je, že kluci by mohli edukovat i tímhle způsobem, například učit lidi rozeznat ty české bankovky, že by udělali takovouhle jednoduchou anketu. Tady máte nápad zdarma, kluci, můžete to určitě zkusit. No samozřejmě kluci by nám ale řekli, že od Vexláka si nemáme brát vůbec žádný peníze a že si je nemáme brát ani z toho bankomatu, protože... A teď se dostaneme asi k hodně těžké kritice, co Janek řekl, myslím, v tomhle videu. And paying with card is safe. Jo, já to asi vezmu spíš toho českýho, když jsme tady v Česku. To ptáte úplně nejčastěji, co yep. Většinou na našem Instagramu, tak je to, hele Janku, jedem na dovolenou, kde si můžeme vyměnit nějaký peníze v Praze? Tak my vám to teď zodpovíme.
nikde. Není to potřeba. Tím neříkám, že nejsou výhodné směnárny v Praze, ale rozhodně není potřeba si brát jakoukoliv hotovost, ať už jdete do jakýkoliv dovolenkový destinace. My jsme nedávno s Honzíkem natáčeli v Polsku, v Rakousku a rozhodně jsme žádnou hotovost nepotřebovali, nepotřebovali jsme si měnit peníze, protože jsme všude prostě platili, pípali kartou. A nejen v zahraničí, ale to samý můžete dělat i tady v Praze a nemusíte sebou nosit hotovost, což je ve finále jenom riziko, že o ní někde přijdete. Nehledě na to, že plno směnáren, které tady po Praze jsou nevýhodný, ale bacha, to neplatí jenom o České republice. I v zahraničí jsou nevýhodné směnárny na směnu peněz. Ostatně jsme o tom natáčeli třeba v Itálii. Takže jednou provždy, kde si mám vyměnit peníze, není to potřeba, plaťte kartou. No tak tady mám teda docela velký problém s tím, co Janek řekl. Kdyby řekl, že skoro nikde nepotřebujete peníze a stačí vám jich málo, stačí, když prostě si vyberete, já nevím, 1000 korun nebo 500 korun, by to bylo v pohodě. Kdyby řekl, pokud se spokojíte s tím, že budete chodit jenom do nějakých podniků nebo do většiny podniků, co jsou v centru a tak nepotřebujete peníze a můžete platit kartou, tak bych to taky bral. Ale on jako doslova řekl, že pokud chcete do Prahy nebo do jakýkoliv jiný dovolenkový destinace, tak nepotřebujete žádnej cash a to si myslím, že prostě reálně není pravda. Jako denodenně furt narážím na místa, kde karty bohužel neberou. Taky mě to samotného štve. Taky bych rád nejradši žil prostě s tím, že cash nepotřebuju vůbec a je to pro mě strašně otravný nosit po kapsách mince všude a, ne, a bankovky, ale realita je bohužel furt taková, jakože ten cash je potřeba a asi by mi bylo blbý prostě říkat turistům, že žádný cash nepotřebujou. Máme to tady reprezentovaný i v komentářích konec konců, jo, spousta lidí píše 100 lajků, tady taky platím radši kartou, nicméně vždy mám i nějakou hotovost, všude karty neberou, spousta obchodů ze suvenýry, bla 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 bla. Určitě musím nesouhlasit s tou platební kartou, v Chorvatsku jsem často, v každé třetí restauraci karty neberou. Takže tohle to beru jako takovou úplně jako zbytečnou dezinformaci, možná trochu silný slovo, kterou tady prostě Janek řekl v tomhle videu a o to mi to přijde nešikovnější, nebo smutnější, nebo takový jako auvajs, to byl přešlap, že tohle video vzniklo ve spolupráci se společností Visa, jo? Takže tam se jim samozřejmě strašně hodí říct, že jediný, co potřebujete, tak je karta, no, když to sponzoruje takováhle společnost. Takže jak říkám, aby to kritika byla konstruktivní, tak si myslím, že úplně jediný, co stačilo v tomhle videu, je trochu změnit tu formulaci. Říct, že nepotřebujete skoro žádný peníze, nebo že skoro nikde nepotřebujete peníze, ale nebejt prostě takhle absolutisticky si jistý tím, co není pravda jednoduše. Ještě to Brno. Brno. Čau, my jsme kluci z Prahy. Pak tady máme ze stejného soudku ještě druhou chuťovku, víceméně z úplně stejného soudku, která je možná trochu víc kontroverzní, to se těším, co mi vy napíšete do komentářů, jestli zhejtíte mě nebo zhejtíte Janka. Jdeme se na ten segment podívat. Pivovarská, která je hned vedle pivovaru Starobrno, protože my jsme sem nepřijeli jen na pozvání všech našich diváků, kteří říkali přijeďte do Brna, ale taky na pozvání právě pivovaru Starobrno, který je i partnerem dnešní epizody. Hlavně jejich novinka, a to je Starobrno Bitter. Hořký, čtyřikrát chmelený pivo, který jsme tady ochutnali v mnoha hospodách i tady, pokud si chcete zajít na dobrý jídlo a dobrý pivo, tak právě sem. A hlavně jsme absolvovali prohlídku pivovaru s Látkovou, což můžete taky jít na prohlídku, uvidíte, jak se pivo vyrábí a hlavně ho můžete ochutnat rovnou z tanku, což za mě bylo nejlepší. Tak na zdraví. Hořký a dobrý. Tak já si myslím, že rozhodně nemůžeme Jankovi vyčítat, že mu chutná Starobrno. Pojďme se podívat do komentářů. Pojďme se podívat do komentářů. Paráda, jen se mně nějak nezdá, že by vám nějaký Brňák jen tak bez úplaty pochvalil Starobrno. Mám vás rád, kluci, a koukám na každé video s nadšením. Teď jsem se ovšem, jelikož jsem z Ostravy, musel zasmát. Pražák říká o Starobrnu, že je dobré pivo. Ha, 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 ha. No, tady už to jede. Pšt, sponzor pořadu. Já jsem z Brna a Starobrno je fakt hnus. Já teda nevím, jak moc je tohle kontroverzní, jestli to je podobný jako ananas na pice, který já osobně mám rád. Mně osobně Starobrno moc nechutná, ale já nejsem jako vůbec pivní člověk, takže nejsem vůbec tady, abych to soudil. Ale od všech lidí ve svém životě, znám se s lidma z Ostravy, z Brna, z Prahy, prostě z celé republiky, nikdy v životě jsem neslyšel
nikoho o Starburnu říct nic jiného, než že z toho člověk má zažívací potíže potom, když to řeknu takhle jako korektně na YouTube, jo. Takže i mně potom, když jsem se díval na tohle video, a to je čistě subjektivní, to si nemyslím, že je nějaká chyba, ale přišlo mi takové vtipné, že prostě Janek přijel do Brna na pozvání Starobrna, video je sponzorováno Starobrnem a on říká ve videu, jak je Starobrno strašně dobrý, když z mýho pohledu je to pivo, o kterém nikdo v životě tohle neřekl. A tady mě fakt extrémně zajímá váš názor, protože tohle je taková jako šedá zóna influencerů a jejich spoluprací, kdy vlastně jako můžete doporučit nějaký produkt a nikdo nemůže zjistit, jestli vám skutečně přijde dobrý nebo nedobrý, nebo jako jestli vám to chutná nebo ne, nebo jestli vám je to jedno. Jako zajímavý, no. Prostě Starobrno v Brně. Napište do komentáře, co se to myslíte. Extrémně mě to zajímá. Ano, to můžeme vyřešit takhle, že jo. Je Starobrno dobré pivo? To nevím, jak moc patří na kanál času peníze, ale tak. Ano. Ne. Uvidíme. Na konci videa vám ukážu výsledky, tak zůstaňte až do konce. Tak jsme si skritizovali videa a nějaký influencerský záležitosti a teď se vrhneme na grafiku, to je taky moje oblíbená pasáž. Kluci z Prahy mají tady úplně nádhernou profilovku, vidíte, že tam prostě hýřej barvama, zajímavý výrazy, škoda, že je takhle jako malinká, to samozřejmě YouTube jako nám neumožňuje si dát větší, ale co mě tady štve, je vlastně, když porovnáte tuhle moc krásnou profilovku s tímhle s tím headrem, který vypadá, jak kdybyste vzali screenshoty ze třech videí, které jsou totálně prohnaný nějakou kompresí a neumně rychle prostě ve Photoshopu to splácali dohromady. Ten obraz jako se vyloženě se rozpadá ten obraz, jo. A nepůsobí to na mě dobře. Tady dokonce na tom textu je úplně krásně vidět jako nějaká pixelace. Myslím si, že by stálo za to, když máte kanál s 500 000 odběratelů, trošičku tady v tomhle ohledu jako skulturnit a udělat ten header trošičku třeba ve stylu té profilovky. Jo, nějaký prostě pěkný, barevný, živý, ale hlavně jako profesionální a vypadající hezky a lákající člověka na ten kanál. Tady to si myslím, že trochu někdo na to zapomněl, že to je trochu pozadu a není to jako nějaký obří průser, ale myslím si, že to je úplně zbytečný a že by stačila hodinka, půl hodinka nějaký kvalitní práce a mohla by tam být prostě moc pěkný header, pěkný obrázek, který by dobře reprezentoval ten kanál. Jo a tím se dostávám zase do toho, o čem tady strašně rád mluvím, že tyhle dvě věci spolu nejsou konzistentní. Tohle je pěkný, kvalitní, barevný, moderní, fresh a tady se je takový. No a teď se pojďme podívat na ty náhledové obrázky. Tady ta konzistence trošičku pokulhává taky, a to hlavně jako v použití nějakých grafických prvků nebo jako formátování. No a vám tady na Patreonu v téhle exkluzivní verzi bych chtěl ukázat stránku, kterou možná znáte, jmenuje se. Pokud by tohle kluci z Prahy vylepšili, tak si myslím, že by mohli vyletět opravdu hodně, protože jejich videa jako zajímavostí té tematiky mají ten potenciál, aby nešlo odolat na ně kliknout a dokoukat je až úplně do konce, kde je na vás ještě nastražený to anglický slovíčko, že jo? Jako pořád dělají to extrémně dobře a ty videa samozřejmě klikatelný jsou. Já tady jenom kritizuju, snažím se konstruktivně, jak by to šlo udělat ještě líp, jak by mohli ještě zlepšit to, co teďka dělají a dělají to jako skvěle, o tom žádná. No, na kluky jsem byl trochu mírnej, protože se upřímně bojím toho, aby na mě nenaletěli jejich fanoušci a nedali mi totální cancel u mě v komentářích, takže jsem se snažil hodně chválit. Ne, samozřejmě jsem chválil hlavně proto, že se mi ten jejich content opravdu líbí a že jim fandím. Ale kdybyste chtěli vidět, jak někoho totálně šikanuju v kritice kanálu, no hlavně teda proto, že šikanoval předtím mě ve svých videích, tak se koukněte na tohleto kontroverzní video, tuhletu kritiku kanálu. Ten člověk umí dělat fakt pěkný videa, ale já ho tam naučím, jak dělat ještě lepší. A taky mu poradím jeden algoritmický trik, který ho na YouTube může vystřelit doslova do stratosféry. Asi nevím, co znamená slovo doslova. No, ty už ale klikej dál.